Nástup. No, to bude velký. Nástup. Ticho. To jsou ty huliči. Tak to tam nedám. Co vole, jak necháš, vole, úplně hejzlu, ne? Rana. Tak zaspal Emil. No tak ty jsou pěkný, musím říct. Ty si dneska veme. Tak už jsme tady. Jsme na Raný. A bude se tady odehrávat Raná tour. A je to Uloun. 38. ročník. Bude to 80 kiláků. A jak už každý rok, tak je tam jedna časovka do kopce, to má 3 kilometry. Potom je tam časovka 7 kilometrů, časovka, rovinata je to. Triangle zóna. Máme pěkný helmy. A trošku začíná pršet. Ale tady v Chomutově je to horší, nebo co? Asi jsme si nějak opozili, protože prší. Nádhera. Jdeme z Minka. Když pojedeme do kopce. Počkej, tyba, počkej. Tyba, tak budeme dneska závodit, nebo co? Co je, jedem? Dělej. Kopni to tam. Ty vole, nástup. No, to bude velký. Nástup, ticho. Takže co? Pozor! Je to pěkný, je to pěkný. 19 kilometrů máme za sebou. 19 plných kilometrů. No? Co vole, jak necháš, vole, úplně hejzlu, ne? Dechej si. Strategie, vole, a hovno. Za ním jedu do kopce. Ty, to je pipa, vole. Já zabiju. Čeká nás první časovka. A deštivá časovka na Markvanec. Je to hrozný. Já se pak vozvu. A few moments later. No. To jsou ty huliči. Tak to tam nedám. Celkově jako asi povedený závod. Už i přestalo pršet, jakoby. Což je jako dobrý. No. Tak uvidím, jaký to bude. Teď se blížíme vlastně k druhý časovce, která bude 27 km. Takže uvidíme. Moje od prdele se práší. To už jsem taky slyšel, je jednou. Není možný, nevím kde. Rozdík. Pořadatel kosky. Musíš trochu pošetřit síly.
s tou plachtou na zádech, to nejde. No, je to taková plachta. Tak tady je start číslo 2. Tak jsem zvědav, jak to dopadne. 3 days later. Pojď. Wow, kofr. Jak se to dělá? Teď ten úsek byl lepší, než tam ten. Tady foukal dozad a bylo to dost. Řekl bych, že to bylo takové krásné svezení po větru. Já jsem si trošku přes čáru, ale bylo to pěkný. A je to tady sladká odměna. To je za odměnu. Ano. To jsou panoramata. No, to je další. Já jsem taky dojel, tak jsem ustal kůře. Ty bláho. Jak říká Honza, tak to cinklo, no, tak to cinklo, je, hele, Rostík, čau, Rostíku. No, tak to cinklo, no, jak říká Honza, no, takže jako dobrý. Ty bláho. Takže čtvrtý, jo. Čtvrtý, bramborovej. Škoda. Musíme si něco udělat. Příští rok se vrátím. My se vrátíme.